Dobrý den, jsou tu další zprávy brněnské jedničky. Z jejich díly se setkali asi všichni, kteří jezdí hromadnou dopravou. Vyškrabané obrazce ve skle oken tramvají či na sedačkách trolejbusů. Vandalové ale za své výtvory nemohou očekávat pochvalu. Dopravní podnik města Brna eviduje za loňský rok škody způsobené vandaly ve výši necelých 3,5 milionů korun. Toto číslo je sice o 700 tisíc nižší než v předchozím roce, ale přesto se nám zdá být zbytečně vysoké. Nejčastěji vandalové ničí autobusy, tramvaje nebo zastávkové zařízení. V tramvajích a v autobusech poškozují sedačky, škrábou po sklech. A co se týče zastávkových zařízení, tak tam ničí označníky, jízdní řády nebo ty označníky úplně vyvracejí. Dopravní podnik se snaží poškozování svého majetku předcházet. Městská policie velmi intenzivně spolupracuje s vedením dopravního podniku. My máme od dopravce informace o tom, kde nejčastěji dochází k vandalismu. Na základě toho upravujeme svoje kontroly. Například na některých konečných zastávkách tramvají víme o tom, že se tam vyskytují často sprejeři, tomu potom uspůsobujeme denní i noční kontroly. Samotný dopravní podnik ale nesedí se založenýma rukama a nečeká, že by všechno zařídili městští strážníci. My už jsme kampaň spustili v loňském roce, kdy jsme informovali pomocí letáků cestující o tom, že nemají být lhostejní vůči vandalství a mají informovat neprodleně buď nás nebo městskou policii. Současně například provádíme polep skel ochranou folií, která by měla tyto dopady eliminovat. A co vandalům hrozí? Vždy záleží na způsobené škodě, případně okolnostech toho činu, v krajním případě může hrozit pachatelům i vězení. Možná jste špatně zaparkovali, nechali rozsvícená světla, stažené okénko nebo peněženku na palubní desce. Díky systému Varuj mě můžete být na vaši chybu včas upozorněni a zároveň můžete i vy informace ostatním řidičům dávat. Majitelé vozidel a řidiči by spolu měli v zájmu bezpečnosti a předcházení nepříjemným situacím a trestným činům spolupracovat. Díky službám, jako je Varuj mě, která umožňuje poslat řidiči zprávu o jeho vozidle, je to možné. Komunikace je přitom rychlá, jednoduchá a anonymní. Například má stažený okýnko, odemčený vozidlo, zapomenutý doklady, peněženku, cokoliv, co by se mohlo stát cílem nějakého lupiče. Pokud narazíte na auto, jehož majitele je třeba na něco takového upozornit, stačí na stránkách aplikace zadat SPZ-ku vozidla, vybrat předdefinovanou zprávu a tu majiteli vozidla odeslat. Možné je také upozornit na špatně či nebezpečně zaparkované auto. Pokud někdo upozorní jiného řidiče na přestupek a ten si toho přestupku není vědomý a je tedy ochotný okamžitě přeparkovat, tak to může v jisté míře pomoci třeba k plynulosti provozu v určitém místě. Díky rychlé možnosti kontaktovat majitele vozidla můžete pomoci také předejít tragédiím v horkých letních dnech. Jak bývají v letních měsících potíže, že jsou zapomenuté děti či zvířata ve vozidle a dochází ohrožení jejich zdraví či života, tak je velmi jednoduchý zase přes naši aplikaci na základě znalosti SMSky tomu majiteli poslat zprávu, že někdo zůstal ve vozidle. Zakladatelé služby už připravují aplikaci pro Android a plánují větší propagaci a spolupráci s ostatními subjekty, aby se navýšil počet uživatelů nejen z Brna, ale z celé České republiky. Veletrhy cestovního ruchu GO a Region Tour nabídly o víkendu návštěvníkům širokou škálu turistických příležitostí v různých regionech. Také Jihomoravský kraj a město Brno lákali na nové akce v roce 2019. Kam se mohou turisté v Jihomoravském kraji vydat a co je letos čeká třeba v Brně a okolí, bylo možné zjistit během čtyřdenního veletrhu v pavilonu P brněnského výstaviště. Letos jsme zaměřeni trošku jiným směrem, než je obvyklé, a to na vědu, výzkum a na propojení vědy a výzkumu s normálním běžným lidským životem. Jihomoravský kraj má 5 turistických oblastí a v každé z nich funguje destinační management, který připravuje atraktivní zážitky a informuje o nich veřejnost. V letošním roce se můžete těšit například na single traily v Moravském Krasu, pivní slavnosti na Znojemsku, tématické výlety do okolí Brna a 15. až 18. srpna na výjimečný slovácký rok v Kyjově. Jednodenní výlet mě tam nejvíc zaujal, výlet s názvem Černá je nejlepší, který láká na industriální architekturu v okolí města Brna z dob hornických a můžete tam při svém výletu ochutnat v místních o občerstvovacích zařízeních i hornickou vlajku, což je takový
taková tajemná směs různých druhů alkoholu. Letošní rok bude také ve znamení oslav. Ať už se jedná o velká výročí, jako je 100 let od založení Masarykovy univerzity, nebo o menší, ale neméně důležitá v Hodoníně či Ivančicích. Celý rok bude oslavový a to největší koncentrace slávy bude 25. května, takže všechny určitě srdečně zveme na oslavy 40. lázní Hodonín. Letos jsme to rozšířili nově o obrazy Alfonze Muchy, protože letos vlastně slavíme 80. výročí úmrtí Alfonze Muchy, který se v Ivančicích narodil, a rádi bychom, kdyby všichni návštěvníci poté také navštívili rodný dům a památník Alfonze Mucha v Ivančicích. Podle prezentované nabídky akcí je jasné, že na své si přijdou rodiny s dětmi, příležitostní výletníci i nároční turisté. Říká se, že hudba může léčit, a možná o to víc, když se frontman skupiny Kamelot rozhodne darovat 50 000 korun Masarykovu onkologickému ústavu. Na dobročinné akci s názvem Setkání laskavosti předal Roman Horký s kapelou Kamelot šek na 50 000 korun profesoru Svobodovi, náměstku pro vědu, výzkum a výuku Masarykova onkologického ústavu. Sice pojišťovny nám dají peníze na léky, ale na takové drobnosti, které potěší toho pacienta s příjemným čekání, pomůžou dobrovolníkům, kteří se starají o ty pacienty, na to v těch platbách od pojišťoven peníze nejsou. A k tomu poslouží tady právě ty šeky a ty prostředky, které nám dá Kamelot. Pro kapelu Kamelot není spolupráce s ústavem a vůbec dobročinnost jako taková něčím novým. V minulých letech přispěli například dětské nemocnici či fondu ohrožených dětí. Letos jsme si řekli, tak máme tady v kapelní kase nějaké přebytky, tak jsme se rozhodli to předat Masarykovu onkologickému ústavu. Na slavnostním večeru v kabinetu Mus zahrála kapela několik nových i léta známých písní. K poslechu všem pozvaným hostům, včetně primátorky Markéty Vaňkové, která za štědrý dar Romanu Horkému osobně poděkovala. Zachraňte koně, říkal jsem tisíckrát, žil jsem jen pro ně, právě nejvíckrát. Při té dnešní příležitosti bych mu chtěla poděkovat za to, že kromě té své práce, kterou má ráda, která ho určitě těší, tak dělá i něco, co by dělat nemusel. A to je to, že podporuje společně se svou kapelou ty, ke kterým osud nebyl tak přívětivý, jak k nám ostatním. Podle příjemce daru může být nejen finanční příspěvek, ale i sama hudba hraná od srdce a pro lidi právě tím, co posune nemocné blíže k uzdravení. To je prokázané, jakákoliv věc, která vás pozitivně naplní, dávám ty příjemné emoce, tak pomůže. A je to jedno, jaká je to nemoc, prostě ta pozitivní mysl dělá hodně. Brněnští basketbalisté bojují o 8. místo tabulky, chtějí vyhrát každé utkání. V sobotu ale na jejich domácí palubovku přijal největší favorit soutěže. Basketbalový klub z Nymburka se může pyšnit 15 tituly v domácí soutěži a je už nějakou dobu neohroženým vládcem české nejvyšší soutěže. Diváci se v zaplněné hale kampusu bavili basketbalem a nutno dodat, že nejen ze strany Nymburka. Utkání bylo od počátku vyrovnané, domácí držel žhavou rukou Geiger. Bylo vidět, že Brno rozhodně nechtělo utkání jen doklepat do závěrečného hvizdu a bojovalo o každý míč. Konečné skóre se zastavilo na lichotivých číslech 70-91. My jsme se chtěli co nejdíl s nima držet, myslím, že se nám to povedlo, dělali jsme maximum a Když si naše chyby vlastně si uvědomíme, tak si myslím, že můžeme jít víc a víc. Říct, že oproti těm zápasům, co jsme hráli v minulých letech nebo v téhle sezóně s Nymburkem, tak Nymburk byl dneska určitě mnohem jakoby slabší, neběhali tolik, jak jsme byli zvyklí. Je to určitě tím náročným programem, který teď měli, kdy hráli asi 5 zápasů v 10 dnech. Takže tohle bylo poznat, myslím si, že jsme s nimi mohli držet krok ještě trošku víc, než jsme drželi. Ale bohužel jsme měli hrozně málo efektivních hráčů, skorovali pouze nějak více prosadilo hrozně málo hráčů a to se potom nedá hrát s Nymburkem. Porážka se ctí, tak by se dal ohodnotit tento zápas. Co ale rozhodlo, že si body odvezli domů Středočeši? Určitě útočný doskok, rychlý protiútok a zkušenost prostě toho Nymburka. Oni jsou zvyklejší na tu rychlost v lize mistrů a my si na to zvykáme. A myslím si, že jsme dneska byli soupeřem rovnocem. No. V minulosti bylo Brno basketbalovou baštou, pak byla léta, kdy dokonce nejvyšší soutěž v tomto městě chyběla úplně. Nyní se hráči tohoto klubu opět derou do popředí tabulky. Já si myslím, že máme výbornou partu, doplňujeme se,
víme, co od každého můžeme čekat. Každý vlastně vzal tu svoji roli, jakou má, a myslím, že to pomohlo a doufám, že to podá. A kam tedy míří brněnský mužský basketbal? Myslím si, že letos jsme složili dobrý tým, plný mladých hráčů. A pokud tou cestou budeme pokračovat, tak je to určitě na dobré cestě. Je jasný, že to vždycky bude muset být doplněný o nějaký Američany, ale myslím si, že to je určitě lepší než v předchozích letech. No já doufám, že co nejvíš, že teď to teprve je začátek, že teďka vybojujeme playoff a příští rok to bude ještě lepší. Brněnští basketbalisté budou hrát základní části Kooperativa Národní basketbalové ligy ještě dvě utkání. V sobotu jedou do Ústí nad Labem a o týden později se utkají doma se Sokoly z Hradce Králové. To už byla z brněnské jedničky poslední zpráva. Na viděnou se těším zase příště.